Dobrý den všem příznivcům GISu a prostorových informací. Mé jméno je Jiří Malý a společně s kolegy Tomášem Černákem a Josefem Divínem vás zdravíme z Brna. Rádi bychom vám touto formou představili projekt průzkumu budov, který řešíme v rámci činnosti Kanceláře architekta města Brna. Naše kancelář je hlavním koncepčním pracovištěm města v oblasti architektury, urbanismu a vlastně obecně územního rozvoje. V současné době pracujeme na novém územním plánu, územně analytických podkladech, navrhujeme urbanistické či dopravní studie a v neposlední řadě připravujeme architektonické a urbanistické soutěže. Já bych tento průzkum v úvodu stručně představil, pak by navázal Tomáš s pracováním dat a Josef by ukázal aplikační prostředí s výsledky. Tento prezentovaný projekt je vlastně součástí průzkumu, které dále vstupují zejména do územně analytických podkladů města. Konkrétně v průzkumu budov zjišťujeme počet nadzemních podlaží a funkční náplň jednotlivých podlaží. Pakliže je v podlaží výrazné zastoupení dvou a více funkcí, tak jsme se snažili zachytit i vzájemný poměr těchto funkcí, například komerce a bydlení. Dalším zjišťovaným atributem byl poté typ střechy. Průzkum probíhal v průběhu dvou let, kdy jsme začali v roce 2018 a skončili letos na jaře. Nevytvářeli jsme vlastní vrstvu, ale naplňovali atributy do vrstvy stavebních objektů. Ty jsme převzali z účelové mapy polohopisné situace, což je vlastně mapa, která je průběžně aktualizována a doplňována s dokumentací skutečného provedení staveb a dalších dostupných geodetických měření. A tato aktualizace probíhá v rámci projektu Digitální mapa Brna. My jsme využívali platformu ArcGIS Online a tím, že značná část průzkumu probíhala v terénu, tak jsme data sbírali prostřednictvím tabletů a aplikace Collector for ArcGIS. Je třeba říct, že sbíraná data jsou z velké části odhadem, ale odhadem, který je založený na sekundárních zdrojích dat. Pomáhali jsme si tedy například informacemi z Rujan, sčítání lidů, domů a bytů nebo dalších brněnských průzkumů. A právě ta nekompletnost, nedostatečnost informací těchto zdrojů byla jedním z důvodů realizace našeho vlastního průzkumu. To využití dat získaných je poměrně široké. Výsledky prostorových analýz jsou podkladem například pro tvorbu nového územního plánu, ale i územních studií, kdy v kombinaci s dalšími daty, zvláště socioekonomického charakteru, jako je například maloobchodní vybavenost nebo počet obyvatel, pracovní místa, tak ta data z průzkumu můžeme použít pro hodnocení intenzity využívání území, například pro navrhování kapacit rozvojových lokalit města. V neposlední řadě pak ta data mohou sloužit pro posuzování potenciálu území, navrhování funkční struktury nových urbanistických celků. Co se týče dopravního modelování, tam nám ty informace například o hrubých podlažních plochách jednotlivých funkcí v území mohou poskytnout podklad pro modelaci návštěvnosti území nebo spádovosti určitých oblastí, například oblastí s vysokou koncentrací hrubých podlažních ploch obchodů a služeb. Výsledky průzkumu nám v zásadě ukazují i struktury města a jejich funkční využití. Tyto informace velmi úzce souvisí vlastně jak s hustotou zástavby, hustotou obyvatel, tak i celkově s intenzitou využití prostoru. A my vlastně prostřednictvím těchto informací pak v ideálním případě můžeme vyhodnocovat například vztah urbanistické struktury a ekonomických nákladů na správu veřejných prostranství a provoz infrastruktury, ať už té dopravní nebo technické. No a toto všechno by ve výsledku mělo být podkladem pro rozhodování například o výškách a intenzitě zástavby v rozvojových lokalitách města. To znamená to rozhodování, respektive úvahy o budoucím rozvoji území, by pak neměly být založeny jenom na nějaké intuici, ale skutečně na relevantních datech. Celkem jsme zpracovávali čtyři vrstvy, a to výsledky z prieskumu budov, krabicový model mesta Brna z roku 2017,
účelovou mapu polohopisné situácie z roku 2018 a z roku 2020. Medzi vrstvami existujú rozdiely v geometrii objektov a tak bolo nevyhnutné sa na tieto disproporcie pozrieť a spracovať ich. Okrem toho sme na vrstve prieskumu budov vykonali množstvo logických kontrol, aby bola zaistená čistota dát. Vzhľadom na celkový veľký objem dát sme sa rozhodli, že pre spracovanie využijeme programovací jazyk Python. Vizualizácia výsledkov prebiehala v Argise Pro. Vznik 3D modelu na úrovni LOT 2, čiže aj so strechami, si vyžadoval okrem získaných údajov ešte doplňujúce informácie, a to určenie výšky rímsy, orientáciu a typ strechy. Pre tento účel sme využili riešenie 3D Base Maps, ktoré na základe pôdorysu budov, digitálneho modelu reliefu a digitálneho modelu povrchu dané údaje vypočíta. Keďže sme z prieskumu budov získali informácie o využití jednotlivých podlaží, pokračovali sme v delení. V programe City Engine sme si vytvorili vlastné pravidlá pre delenie podlaží, tzv. Rule Package. Tento Rule Package je možné využiť pre vizualizáciu výsledkov v prostredí ArcGIS Pro. Na záver procesu vymodelované budovy prechádzajú ešte vizuálnou kontrolou a v prípade evidentných chýb sú dodatočne editované. Dáta sú vyexportované do formátu Multipage a nahraté na portál. Pre správu dát na portále využívame ArcGIS API for Python, ktorý nám umožňuje okrem rôznych nastavení či spôsobu rendrovania vrstiev aj hromadnú editáciu samotných dát. Výsledné vrstvy sú následne využité vo webovej aplikácii, ktorá je postavená na ArcGIS API for JavaScript. Do aplikácie, ktorá znázorňuje 3D data, sme zároveň implementovali aj možnosť pripomienkovať zaznačené využitie, a to pomocou služby ArcGIS Survey 1.2.3. Výhodou celého procesu je, že nám umožňuje automatické prepočítavanie výsledkov po prípadnej editácii a zmeny sa prejavia vo všetkých vrstvách. Výsledné vrstvy obsahujú približne 113 000 stavebných objektov. Z nich automatizovaným procesom vypočítavame hrubé podlažné plochy, prevažujúce funkčné využitie za celý objekt a jeho prvého nadzemného podlažia. V aplikácii je rovnako zobrazený typ strechy, podlažnosti a výšky obvodových línií objektov. Všetky tieto údaje sú zverejnené za celé mesto. Časť, ktorá sa venuje 3D vizualizácii, je nateraz zverejnená za centrum mesta. Počítame s tým, že v blízkej dobe sa na stránkach objaví celé mesto. V následující pár minutách by vám chtěl popsat naši mapovou aplikaci, zaměřenou na průzkum budov. Tato mapová aplikace byla vyvinuta tak, aby nesloužila jen jako statická prezentace určitých jevů, ale aby umožnila uživatelům do tohoto procesu analýzy libovolně vstupovat. Hlavní rozložení aplikace je tvořeno ze třech prvků. Textového panelu, kde nalezneme rozličné informace ke konkrétní mapové aplikace, a který lze pro větší přehlednost v aplikaci schovat. Druhý prvek je tvořen horní lištou, která nám slouží k přepínání mezi jednotlivými aplikacemi. A za třetí je to mapové okno. V levém horním rohu se nacházejí známé ikony, sloužící pro přibližování, oddalování, po případě zobrazení základní informace o mapové aplikaci. Naproti tomu v pravém horním rohu máme už ne tolik známé ikony, kdy první nám umožňuje změnit podkladovou mapu, druhá ikona nám zobrazuje jednotlivé vrstvy, které si můžeme vypnout, zapnout, po případě zprůhlednit. A třetí ikona, která nám zobrazí samotné funkční nástroje. První je výběr pomocí pohyblivého okna. Po najetí na konkrétní prvek se nám zobrazí koláčový graf s procentuálním rozložením funkčního využití konkrétní budovy. Na podobném principu pracuje i nástroj pro výběr pomocí polygonu. S tím rozdílem,
že tento nástroj nám umožní vybrat konkrétní zájmovou oblast. Navíc spolu s vypočteným grafem se nám vypočítá i celková hrubá podlažní plocha a celková vybraná plocha. Takto můžeme provést analýzu pro blok budov, pro celou čtvrť, popřípadě i celoměstskou. Posledním nástrojem je nástroj gumy, který nám umožní vymazat dosavadní výběr. V další záložce funkce je umožněno naproti předešlé aplikace vypínat a zapínat jednotlivé podvrstvy. Lze zde vidět například, jak se celková převládající funkce může lišit od funkce v prvním nadzemním podlaží. Na stejném principu jako tato aplikace je postavená i aplikace střechy a podlažnost, která nám umožňuje zobrazit rozčlenění podle typu střech a podle počtu nadzemních podlaží. Na podobném principu je postavená i aplikace výška, která nám umožňuje zobrazit výšku obvodových linií budov. Obvodové linie jsou rozčleněné do 7 kategorií. Zcela odlišná je poslední aplikace 3D. Tato aplikace je vybudována na základě projektu Seafrew od Lízy Štóly. Na jejíž odkaz se lze prokliknout přes tento link. Oproti předešlým aplikacím zde máme navíc pravý panel, který nám slouží pro ovládání a filtraci daných prvků. V mapovém okně máme pár užitečných widgetů, jako je vyhledávání podle místa, přepínání podkladové mapy, zobrazení stínů v určitou denní dobu, po případě jejich animace, a asi nejúžitečnější nástroj domečku, který nám kdykoliv se ztratíme, umožní pro prokliknutí se dostat na výchozí pozici. V aplikaci můžeme vybírat jednotlivé budovy. A také, pokud stiskneme klávesu Shift, můžeme vybírat více budov současně. V pravém panelu se nám zobrazí základní statistické informace, jako je například počet budov, nejvíce zastoupená kategorie, popřípadě maximální počet podlaží. Výběr libovolný můžeme zrušit kliknutím do volného prostoru. Po přepnutí na panel funkce se nám dané objekty obarví podle funkčního využití. Přidaná hodnota této aplikace je, že nám umožní daná data filtrovat. A to pomocí podlaží nebo pomocí jednotlivých kategorií, po případě kombinace těchto dvou prvků. Dále lze taky filtrovat podle plochy daných
budov. A v neposlední řadě, pokud klikneme na výseč koláčového grafu, tak se nám tyto prvky zobrazí v mapovém okně. Záložka plocha nám umožňuje filtrovat podle velikosti plochy jednotlivých prvků. Jsou zde přítomné nástroje pro filtraci, které byly představeny dříve. A taktéž lze vybírat na základě výběru kategorie v sloupcovém grafu. Do daného průzkumu mohou být zaneseny chyby. A reálné funkční využití se může lišit od funkčního využití zobrazeného v aplikaci. A proto bychom v budoucnu chtěli přistoupit k tomu, že bychom získávali zpětnou vazbu přímo od uživatelů. A to po pomocí propojení aplikace s aplikací Survey 123. Aké sú naše výhliadky do najbližších mesiacov či rokov? Plánujeme pravidelnú aktualizáciu podkladových dát, či už na základe nových informácií, ktoré sa k nám dostanú, alebo prostredníctvom spomínaného crowdsourcingu. Sami sme zvedaví, ako vôbec verejnosť pristúpi k možnosti podávania pripomienok a či budú ich podnety využiteľné. Radi by sme však ľuďom dali možnosť participovať na ďalšom vývoji mesta, hoci sa im môže zdať, že jednou správnou pripomienkou sa pre nich nič nemení. V skutočnosti sa každá takáto zmena prejaví vo všetkých nadväzujúcich výsledných vrstvách. Analýzy môžu následne vstúpiť do ďalších štúdií, ako sú napríklad územne analytické podklady, alebo môžu slúžiť ako podklad pre rôzne rozhodovacie procesy v území. Rovnako chceme hľadať možnosti rozšírenia atribútov a efektívne prepojiť všetky výsledky s ďalšími dátami a prieskumami, hlavne s prieskumom maloobchodnej siete v Brne, ktorý sa realizuje každé 4 roky. A samozrejme, potešíme všetkých priaznivcov otvorených dát, pretože v najbližšej dobe máme v pláne vypustiť Krakena. Čo dodať na záver k prieskumu budov? Mohlo by sa zdať, že takmer dvojročný projekt bol pre nás vyčerpávajúci, ale opak je pravdou. Vidíme výsledky, ktoré sú v rámci Českej republiky jedinečné a teší nás, že sa postupne dostanú do obehu. Možno ešte ani sami netušíme, aký potenciál sa v datách skrýva a kde všade sa objavia. Týmto by sme sa vám radi poďakovali za pozornosť, popriali veľa síl v týchto časoch a snáď sa čoskoro uvidíme aj osobne.